Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem není nikdo. Dnešním hostem jsme my dva. Tedy já, Vladimír Kapal a... Sonja Zikmundová, vítám vás od mikrofonu, vážení a milí posluchači. Dnes máme 15. března, smutné to datum a ještě o to význačnější, že ale bohužel dneska je 80. výročí okupace Československa nacistickými německou armádou. Takže hned v úvodu vás zvu na pořad, který k tomuto tématu poběží po bleskových zprávách. Nenechte si to ujít. Takže to je jenom ode mě pro začátek. Jinak jenom připomenu, že Svobodné rádio každý rok k tomuto neblahému výročí, které se dá řadit k tomu nejtemnějšímu po Bílé hoře, co český národ postihlo, stejně tak jako to, co se na nás teď valí. Takže my jsme byli snad jediní, kteří jsme to každý rok připomínali. Tak to jenom na úvod k tomuto dnešnímu dni. A jenom velice krátce, tady u nás na Pražském hradě udělal 15. března 1939 v 15:30 odpoledne Adolf Hitler jedinou ohromnou výjimku v celém svém životě. On totiž tady ochutnal vyhlášenou pražskou šunku jako vegetarián a popil plzeňského piva jako zapřísáhlý abstinent. Nikdy to potom už neporušil. Pouze tady u nás v Praze a už z tohoto titulu vidíme, jak důležité pro jeho další expanzi bylo obsazení Československa. Ale o tom si můžeme někdy popovídat s vojenskými odborníky, protože jsou tady hlasy, že jsme se měli bránit. Vyčítají prezidentovi Benešovi, že neodmítnul mnichovský diktát. Pak jsou tady o vojenští odborníci, kteří říkají, že bychom se ubránili tak maximálně 14 dní, 3 neděle, protože ta převaha by byla obrovská a zahynulo by podle těchto odborníků některých až na 3 miliony českých lidí. Takže nevím, co je lepší. Vím jenom jednu věc. Český národ, když byla ta mobilizace, tak byl ochoten se prát, bojovat za naši vlast. A já se ptám, jsme ještě dnes, my potomci našich otců, dědů, kteří neváhali položit i životy za první války, to pro vznik Československa, i za druhé války v boji proti nacismu, jsme ochotni i my dnes pro tu naši vlast přinášet oběti, a to nemyslím ty oběti nejvyšší, tedy životy, ale přináším třeba nepohodlí, napadání za správné názory sluníčkáři, různými příznici antify a podobnými šílenci. Jsme ještě ochotni, anebo nám je to už všechno jedno? Ale jak je vidět, tak zrada dopadá na ty, kteří zradili, protože jim se to rozhodně nevyplatilo. Zrada, která byla učiněna na Československu, se zároveň obrátila proti těm, kteří to podepsali a kteří za tou situací také stáli a podepsali se na ní. Samozřejmě máš na mysli Eduarda Daladiera, francouzského ministerského předsedu. Mussoliniho. No tak Mussolini, na tom se to nepodepsal. Mussolini byl spojenec Hitlera. Ale Eduard Daladier a Chamberlain, to byli představitelé státu, které potom Hitler také napadl. Přesně proto jsem to říkala. No ale Mussolini to byl spojenec, ten bojoval proti těmto dvou státům taky. No, ano, do určité doby. Do určité doby ne, dokud byl živ, tak proti ně bojoval, nebo dokud nebyl zatknut, potom ho ze Itálie
ho potom zavřeli ty partizáni. Internovali. A internovali ho, pak ho ten SSák z Korzeny unesl tím Kluzákem, to byla vojenská fantastická akce únos Mussoliniho. No a nakonec to dopadlo tak, že ti rozzuření Italového i s tou jeho milenkou chytli a pověsili ho, že ho, zabili ho a pověsili ho nohama nahoru, když jsme ale mrtvého už tedy. Mussoliniho, tak Italové stále mají k němu i poměrně kladný vztah. Musím říct, že osobně jsem to zažila, že oni na něj vzpomínali, dokonce jeho vnučka byla v italském parlamentu. Ano. Takže Benito Mussolini, Italové mají k němu, protože on, jak i dneska v europarlamentu, tam řekl jistý Ital, že Mussolini předtím, než se začal dopouštět zvěrstev, udělal pro Itálii i kladné věci. Tak o to on Hitler taky. To tenkrát vyčítali Davidu Rátovi, když prohlásil, že Hitler byl prvním státníkem, který zavedl ve státě, v evropském státě, 14 dní placené dovolené. To zavedl Hitler, takže oni ti, když se dostávali k moci, tak oni museli něčím ty lidi oblbnout. Ale nechme toho smutného výročí a vraťme se k tomu, co nás čeká v květnu a co je tématem dnešních voleb, a to jsou parlamentní eurovolby, teda do Evropského parlamentu volby. A nejdříve, prosím vás, musím říci zásadní informaci. Pro vás, pro všechny, kteří nás posloucháte, volební okrskem je celá republika. Je to jeden jediný volební okrsek. V těchto volbách, v jediných volbách v České republice jsou volby do Evropského parlamentu, že ve všech městech, ve všech obcích, ve všech volebních okrskových místnostech dostanete, nebo jestli to dostanete domů, to nevím. Ano, dostanu to domů. Budete mít všichni jenom jednu možnost je volit tam jednu kandidátku. Dostanete kandidátky všech stran v obálce, všech stran, které se přihlásily a zaplatili kauci do voleb do Evropského parlamentu. Je to stejný systém jako parlamentní volby. Je to stejný systém jako parlamentní volby, není to stejný systém. Co se týká lístku, Soničko, nezlob se, nemať lidi. Parlamentní do poslanecké sněmovny jsou volební okrsky rozdělený po krajích. Tam nemůže třeba pražskou kandidátku volit v Brně, tak to nemontuj. Ne, ty si řek a vycházím z toho. Ano, volíme 21 poslanců, europoslanců, pro celou Českou republiku. Jsou tam všechny kandidátky v jedné obálce pro celou republiku, takže jestli přijde k volbám paní tamhle někde na moravsko-slovenských hranicích, tak tam bude mít stejnou kandidátku nebo stejné kandidátky, jako bude mít v Praze. Všude budou stejné kandidátky. Když nebude tam žína, to není rozdělený. Dobře. Každá strana, každé uskupení, které řádně podalo svoje kandidáty, bude mít svůj jeden lístek. Teď jsem říkal, že dostanou kandidátky v obálce ze všech stran, které se zúčastní těchto voleb. Ano. Ale ty si tam řekla něco v tom smyslu, že to není pravda. Ne, budeme volit, prosím vás, všichni v celé republice naprosto stejné strany. Budou tam stejné kandidátky, jestli to je v Praze, anebo jestli to je tamhle někde v Chebu, anebo jestli je to někde v Brně. Všechny kandidátky tam budou v jedné obálce a člověk si musí vybrat jednu jedinou kandidátku, na které může zakroužkovat dva kandidáty bez ohledu na to, na kterém jsou místě. To jsou preferenční hlasy. Samozřejmě, že se můžou kroužkovat těmi dvěmi povolenými preferenčními hlasy i jednička a dvojka na kandidátce. Je to významné proto,
že se bude při eventuální rovnosti počítat preferenční hlasy. Takže... A ty mohou být pouze dva. Já jsem říkal, že se může kandidovat jenom dva kroužky, že máme možnosti, takže můžou být jenom dva. A ještě dodám, Vladimíre, že počet těch lístků zatím neznáme, protože nevíme, kolik uskupení bude kandidovat. My ani nemusíme znát, protože každý do obálky dostane všechny lístky. Takže já říkám, ten počet neznáme. Já to neznám, ne, to nevím, ale je to v podstatě jedno. Dostanou všechny kandidátky, které se zúčastní ve voleb. Ano. Ve volbách. Takže je úplně, znova opakuju, aby to bylo jasné, je úplně jedno, kde budete volit. Budete volit, třeba když budete chtít volit SPD, jako my, tak je úplně jedno a budeme volit stejnou kandidátku a stejné kandidáty tady na Kladensku, v Praze, v Chebsku, na Moravě, ve Slezsku. Všude budou stejné, protože kandiduje se jako celá republika a můžete dávat na jednu kandidátku dva kroužkované hlasy. Byl tady dotaz od paní Jany Snejtku minule, jestli může si vybrat s tou jedním kroužkem někoho z jiné strany. Nemůže, protože tam smí do té obálky hodit pouze jednu jedinou kandidátku. Pokud by tam dala jednu kandidátku nebo kdokoliv, kde by zakroužkovala třeba volebního lídra, kohokoliv, třeba SPD, což je Ivan David, a dala by tam druhou kandidátku, kde by se jí líbil třeba... To znamená druhý lístek. Druhý lístek, když říkám druhou kandidátku, tak to se je neplatný hlas. Takže prosím vás, do té obálky jednu jedinou kandidátku. Jak říká Soňa, jeden jediný lístek. Jinak by to nebylo platné. Tak a můžete kroužkovat kdekoliv na té kandidáce, bude tam 21 jmén. Ano, přesně tak. Já se jenom mám tady takové technikálie. Například v roce 2014 se zúčastnilo eurovoleb pouhých 18,2% občanů České republiky. To je docela smutné číslo, Vladimíre. Není. Je to logické číslo. No dobře, já neříkám, že není logické. To není smutné číslo. Ale to je to jasné, skutečně velice nízký počet. Je to nízký počet a já se nedivím. Protože já jsem taky nebyl volit. A proč? To jsem měl volit Teličku. Nebo Štětinu. Nebo Štětinu. Koho jsem měl volit? Já jsem tam neměl jedinou partaj a jediného kandidáta, kterého bych mohl s čistým svědomím volit. A bylo mi naprosto jasné, že pokud bych volil pana profesora Kellera, který byl jediný slušný člověk, i když tam dělal chyby, ČSSD. Ale byl na ČSSD. A já jsem nechtěl volit ČSSD. Takže já se vůbec nedivím, že v roce 2014, 5letý, takže bylo málo lidí u voleb. Ale to je to tež, co u Senátu, k tomu se dostaneme. Ale, vážení, tentokrát se jedná opravdu o hodně. Já jsem se tady bavil včera s Jiřím Kobzou a říkal jsem tu námítku, co se psalo na Aeronetu, že blokační třetina je výmysl. Dneska jsem se díval do materiálu, pan VK jako obvykle manipuluje, lže a oblbuje lidi, protože stačí 33% poslanců europarlamentu, kde jich bylo asi 830, ale po odchodu... Ne. Po odchodu 750. A já tentokrát... Říkám, už se počítají europoslanci po odchodu europoslanců Velké Británie. Těch bylo 46, Vladimíre. No tak to, tak to bylo... Na 800, jo. Já vím, že teďka odejdu, ale to je nepodstatné. Teď se bude volit celkem do europarlamentu v celé Evropské unii 705 poslanců. Tak. A 33%, to je důležitý informace. Jestli jich tam bude 705 a nebo jich tam bude 2000, tak je to nepodstatný. Ale ze všech poslanců těch 30% může některé
některé nesmyslné zákony zablokovat. Proto jsou tak zlomové tyto volby. A protože se spojily všechny vlastenecké strany v Evropě, od Maďarska přes i Polsko je proti Evropské unii, napříč Evropou až po Francii, tak je velká šance, pokud půjdeme k volbám a budeme volit tyto strany, že by se ta blokační třetina opravdu v tom europarlamentu mohla objevit. Ale pozor, jsou některé zákony, které nepodléhají schvalování blokační třetiny, které by musel odmítnout v kvalifikovanou většinou, to znamená většinou všech poslanců, kteří tam byli zvoleni. Jo, ne, to je prostá většina. To je prostá. Kvalifikovaná je něco jiného. Zvolených. Prostá je, když by tam bylo 10 poslanců, prostá většina, aby bylo 6. Ale jestli jich je tam 705, tak kvalifikovaná většina by měla být, já nevím, 360 poslanců. Což se nedosáhne. Ale přesto se dají některé ty zrůdnosti zamítnout. Evropský parlament nemá zákonodárnou moc, nemůže navrhovat zákony, ale musí je schválit a ta třetina je může opravdu buď pozdržet, aby se změnili nebo zmírnili, anebo totálně zamítnout některé. Takže jestliže se říká, že toto jsou zlomové volby, tak to jsou skutečně zlomové evropské volby. Já poprvně v životě půjdu volit do evropských voleb. Jde tady skutečně o hodně. Jde totiž o nás, o všechny. Já tady mám jenom takových pár zajímavostí, jak jsou, kolik poslanců mají určité země. Tak ten počet, který máme třeba my, to znamená 21 poslanců, má také Řecko, Švédsko a Belgie. Takže my máme stejný počet europoslanců. Protože máme stejný počet obyvatel. Ještě k tomu něco řeknu. Německo má 96 poslanců. Francie 79. Další velký stát, Španělsko, 59. Itálie má 76 europoslanců. A zajímavé je třeba Polsko, které má 52 europoslanců, Rumunsko 33. Jak jsem říkala, celkem se bude volit 705 poslanců do europarlamentu. Ty volby budou v Evropě probíhat ve dnech 23. až 25. května. U nás v České republice to bude 24. a 25. května. Jinak k tomu množství, tak jak jsou zastoupeni ti poslanci, tak v Evropském parlamentu se přerozděluje poměrným sestupným způsobem, což je princip degresivní proporcionality. Znamená to, že některé ty velké země, tam jeden poslanec zastupuje více občanů, kdežto v těch menších zemích, je to teda menší počet občanů, tak aby vyšly těm menším zemím vstříc asi. To jsou ode mě takové informace. Tak vysvětli ještě tu degresi. To znamená, že Německo má jeden poslanec, zastupuje víc německých občanů v přepočtu, než jeden český. Když to rozpočítáš na počet obyvatel, tak prostě oni, kdyby to měli mít stejným způsobem jako my, tak by těch poslanců tam měli ještě víc. Ano, to je právě dělané to, že potřebují na zvolení jednoho německého poslance mnohem víc hlasů, tak. Než potřebujeme třeba my. Protože když se sestavoval Evropský parlament, tak se podobně jako to je volební zákon ve Spojených státech, aby nebyly diskriminovány malé státy, tedy v Evropské unii, stejně jako tam v té Americe, tak se udělá toto opatření, že ke zvolení poslance třeba v Německu, a teď si vymyslím, je potřeba 100 000 hlasů a u nás třeba jenom 15 000 hlasů. Ale ten rozdíl ve velikosti počtu obyvatel těch států
je stanoveným právě tím, tou směrnicí podle toho počtu, takže ty státy, které jsou mezi 10 a 15 miliony obyvatel, to znamená, jak si říkala, třeba Řecko, nebo Maďarsko, nebo my, Švédsko a tak dále, ty mají 10. Těch 21 poslanců. Tak mají 21 poslanců, protože jsou v té skupině. Přesně. A Poláci, protože jich je přes 40 milionů, tak jich tam mají víc. 52. Ale, nebo 52 už dokonce, no ty se množejí. Ale taky je potřeba, aby toho jednotlivého poslance zvolilo víc lidí. Mají taky víc voličů. Každopádně je to postavené tak, aby největší státy v Evropě, tedy Francie a Německo, v podstatě mohly hejbat tím europarlamentem. Pokud by se podařilo, a my tomu můžeme napomoci, aby těch poslanců, především těch velkých států, Italů nebo Poláků, kteří jsou euroskeptičtí, dostat co nejvíc, nebo tak se tam dostane stejný počet, ale aby se tam dostali ti vlastenečtí protiunijní. Aby množina vlastenecky smýšlejících europoslanců byla co největší. Tak, protože v každém státě se tam určitě dostanou i lidi, kteří jsou eurohujeři. Podívejte se, tutově se tam dostanou poslanci z ANO. A poslanci z ANO vždycky hlasovali proti České republice. Podívejme se na paní Jourovou. No, ano, na paní Jourovou. Ta hlasovala v Evropské komisi, nehlasovala v parlamentu. Ale i poslanci, paní Charanzonová, Dlabajová a další poslanci za ANO, Telička tam v té době byl, nebo Štětina za TOP 09, všichni hlasovali proti České republice. Výjimkou byl ČSSD taky. Tam byl výjimkou pan profesor Keller, který tam už nechce jít, protože je znechucený. A ku podivu i dva, nebo dokonce tři zástupci ODS nehlasovali proti zájmům České republiky. Mám dojem, že tam byl pan Zahradil, Ještě další dva tam byli, myslím. Já si je nepamatuju. Se zdravým rozumem. Protože ti europoslanci v podstatě jsou pro českou veřejnost nějak moc nejsou známí, že jo. Ale takže právě proto je to přelomové, protože z každého toho státu se tam dostanou eurohujeři. Tak aby tam bylo těch euroskeptiků co nejvíc a mohli korigovat ty nesmyslnosti, které z té Evropské komise do toho parlamentu přicházejí. Tady bych navázala právě na ten včerejší rozhovor, který jsi měl s panem Kobzou, kdy jste prognozovali, kolik lidí by se z SPD mohlo dostat do europarlamentu. Mluvili jste o dvou. Posluchači si můžou říct, že je to malý počet, ale tady je právě důležité to, že v tom europarlamentu je frakce Národní fronta, Marine Le Pen, Salvini, Lega a tak dále. A tyto je tam vytvořena. Herta, přesně tak, je tam vytvořena. Svobodní z Rakouska. Tady ta obrovská skupina, která má šanci skutečně vytvořit právě tu blokační třetinu. Navíc má šanci uspět i národnostní nebo národovecká vlastenecká strana třeba v Bulharsku. Takže, Orbán. No Orbán, že jo. I když jeho Fidesz byla v jiné frakci, ale teď je na snadě, že bude stém v této frakci. Ona byla v té lidovecké. No právě, ta byla proti. Odkud jí chtěli vyloučit. Zda jí vyloučí, nevíme, ale ty náznaky tam byly. Oni se nemůžou vyloučit, protože se to bude ustanovat znova. Skončením mandátu starého Evropského parlamentu skončí i všechny frakce a skupiny, takže se to bude ustanovovat znova. Já jsem ještě chtěla říct, kdo může volit. Tak mohou volit občané České republiky, starší 18 let, ale také tady mohou volit občané, kteří jsou euroobčany, to znamená občany Evropské unie, kteří zde mají trvalý, anebo také přechodný pobyt
starší 45 dní. Pobyt. Ten pobyt. A ty mohou volit své strany, anebo mohou volit, nebo musí volit naše strany? Vladimíre, tady budou jenom kandidátky naše. Tady. Oni totiž, protože... To by museli jít volit na své ambasády. Přesně tak, přesně tak. Na svých ambasádách oni budou mít kandidátky svých zemí, které, no, ale tady u nás, to, co jsi říkala, ano, s tím pobytem, tak ti budou mít právo volit české zástupce. Ano. A když by nechtěli volit české zástupce, mohou volit své zástupce, třeba Švédové nebo Francouzi, ano, ale na ambasádě. Ano, přesně tak. To je normální. Tak právě to, že mohou volit zde občané, evropští občané, kteří zde mají ten přechodný pobyt nebo ten trvalý pobyt starší 45 dní, je velké nebezpečí. Já v tom spatřuji opravdu takový velký vykřičník zneužití právě tohoto poměrně krátkého pobytu u nás. Přesně tak, a řeknu, vysvětlíme proč. Aby se nedostali takhle v první řadě, Evropská komise, pan Juncker, ale i Merkelová a Macron, všichni mají v podstatě sevřené zadky, protože se obávají, a proto se také dehonestují všechny tyhle ty národovecké vlastenecké strany, že se tam opravdu dostane hodně těch euroskeptických protiunijních poslanců. Dokonce jsem četl studii, byla to francouzská studie, kde se nevylučovalo, že by mohli mít téměř polovinu poslanců. Záleží na těch volbách. No a co udělá Evropská komise? No, snaží se to s nějakým způsobem eliminovat a za současného trvání toho europarlamentu, no tak ona vydala ten výnos o 45 dnech, no a může si sem, stejně jako jsou placení profesionální demonstranti, kteří se převážejí, a je jich hodně, a převážejí se ze země do země, kde je potřeba, aby byly demonstrace, tak sem mohou poslat velké množství lidí, kteří sem přijedou budou tady 50 dní, přesně tak, přihlásí se k přechodnému pobytu tady na nějaké adrese, taky zaplacené třeba, a zase odjedou. Hmm. A mezi tím tady zvolí třeba pana Štětinu. Jo, a mezi tím tady potom se vrátí na ty volby, i když tady nejsou. On přijede na úřad, řekne, budu bydlet u paní Vonáskové, ona to potvrdí, protože dostane, já nevím, 1000 euro, on se tam podepíše a má tady přechodný pobyt. Pak si odjede někam zpátky, třeba je to člen Antify, a žije si normálně ve svém městě, přijede na ty volby k nám, pořád tady má 45-denní trvalý, teda přechodný pobyt, a bude volit našeho pana Štětinu nebo Teličku nebo podobný hajzly. Mě by zajímalo, jaký doklad tito lidé budou mít. Jestli to bude muset být potvrzeno nějakým úřadem, anebo opravdu bude stačit to, že sousedka mu napíše, ano, bydlí tady u mě trvalý pobyt 45 dní. Přechodný pobyt se dělá takovým způsobem u toho cizince, že on musí doložit a musí to být podepsáno adresa, kde je. Adresa, kde je. No, samozřejmě. A potom jinak se prokáže jenom tím svým průkazem totožnosti podle Schengenu. Nemusí mít pas, nemusí mít nic. A ověřuje se, jestli ta adresa není fiktivní. To znamená, že tady oni to dělají tak, že se uplácejí ti lidé, kteří za ty peníze mu nechají tam ten přechodný pobyt třeba na 60 dní, řekněme. No, což jsou 2 měsíce. Tak, na 2 měsíce, jo, za to dostane peníze, oni si to ověřejí, ano, tady to je, mám tady podepsanou podnájemní smlouvu na 2 měsíce. A je ověřený přechodný pobyt. No a jak to dopadne? Mohou volit Štětináče, mohou volit Teličku, a mohou volit další topáky, nebo stan a podobné škodiče. No a při účasti v eurovolbách třeba právě těch 18,
0,2%, to bude opravdu velice zhoubné. To bude velmi nebezpečné. No právě proto tady apelujeme na lidi už několik týdnů a budeme pořád, že je potřeba říkat všem svým známým, ať mají nebo nemají rádi Evropskou unii, ale je potřeba jít k volbám a je potřeba volit. A my tady máme jenom jedinou stranu, která má šanci a je vyloženě pronárodní, a to je SPD. My se za chvilku dostaneme k těm dalším stranám, které, a co vůbec k tomu problému, co se tady děje. Ale tady na to jsem chtěla právě upozornit. V těchto volbách hrozí zde takovéto velké nebezpečí. Ano, máš pravdu. Apeluj na lidi, ať chci uvolit. Apeluji. Můžu ještě jednou apelovat. Takže asi tolik. Tak a teď se podívejme na to, že u nás jsme byli svědky několika excesů z různých politických stranách právě před parlamentními volbami. Sakra, ten Voltaren funguje. Ale ono to nebylo jenom u nás. Něco podobného se děje Budapešti, v tom Maďarsku, kde protestují proti Orbánovi, jsou tam demonstrace. Podívej se na Slovensko. Podívejme se na Slovensko. Jinak, přátelé, takhle vznikají fámy. Včera, to musím říct, ještě si mi to připomněla, děkuji za ní. Včera, když jsem tady měl pana Kobzu, tak nám posílal náš posluchač informaci, že odstoupil doktor Harabín. My jsme říkali, tady byli jsme překvapení, úplně konsternovaní. A dohledávali jsme. A dohledávali jsme to. A samozřejmě jsme nic takového nedohledali. Oba dva jsme řekli, že takovou informaci nemáme. Ale dneska mi přišla zpráva od toho pána, to našeho posluchače, že se ten jeho informátor ze Slovenska, nebo odkud byl, já nevím, spletl, že se jednalo o Kisku. Ale to je zase špatná informace, protože Kiska neodstoupil, Kiska se vůbec z voleb nezúčastňoval a takhle vznikají fámy. Ten už je tak profláknutý, že někdo, ani snad nemůže. Někdo tomu nerozumí a řekne, Kiska odstoupil a druhý řekne, Harabin odstoupil. Naopak, pan Harabin vydal prohlášení, kde upozorňoval na to, co by, komu fandí Šelfovič a komu fandí Čaputová, co bude čekat Slovensko, až se druhý den po volbách probudí v případě, že zvolí někoho z těchto dvou, co se přesně jmenovala. Nic radostného by nečekalo Slovensko. Samozřejmě migrace, LGBT a všechny tady ty zvěrstva, která propaguje pan Sereš a paní Čaputová, ta je přímo na výplatnici pana Sereše. Ano, a právě tak jako Kiska, kterého nikdo předtím neznal, tak i paní Čaputová je výtvor pana Sereše. On se už přiznal, že jeho výtvorem byl i Václav Havel a já jsem to viděl v nějakém videu, kde vyloženě říkal, že já jsem zařídil, aby Havel byl prezidentem. A tady zařídil, aby byla Kiska prezidentem s svými penězi a teď se snaží protáhnout Čaputovou. Nicméně to je slovenský problém tohleto. My můžeme jenom těm slušným našim slovenským posluchačům, vlastencům, taky můžeme fandit, aby se nenechali zblbnout mainstreamem a nevolili Čaputovou, kterou nikdo nikdy neznal a navíc, která je opravdu vítačka až do aleluja, a teď je za to placená. To je něco jako Macron. Něco jako Macron, přesně tak. Ale podívejte se, Václav Klaus byl vyzván, aby odešel z poslaneckého klubu ODS. Václav Klaus mladší prohlásil, že neodejde, ať ho teda vyloučejí. Paní Šlechtová se dnes vyjádřila, přepsáno z Facebooku, těžce uražena, že se nedostala k lizu, k prachům, k velikým prachům a že se nedostala na kandidátku, vůbec na kandidátku, ano. A už tam zvracela na tom Facebooku, že začne mluvit a já nevím, co ještě. A podívejme se na SPD. Pan Volný. Dneska jsem četl, že pan Volný vystupuje z SPD, stejně jako jeho soukmenovec
Marián Bojko. Jak je tohle možné? Dneska byla zveřejněna kandidátka. Ano, právě. Do eurovoleb. A on tam není. Tak, a teď se podívejme, proč to všechno vzniklo. Vezmeme si, Soňo, časovou osu. Pamatuješ, ty jsi tady u toho dění byla. Já jsem se v listopadu, tak v říjnu mi Tomio Okamura dával telefon na pana Volného a říkal, mám tam dobrého poslance, potřeboval bych, aby si ho vzal do rádia, aby byl slyšet, protože má výborné názory. Sám mi ho doporučil, sám mi dal na něj telefon. Kontakt. V listopadu byl tady u nás. Bavili jsme se soukromně. Já nevím, jestli to nebyl už prosinec dokonce. Nebo prosinec, no, to je jedno. To tak na přelomu. Ale potom tady byl ještě jednou. 11. ledna. A když jsme se domlouvali po tom Skypeu, tak jsem se ho ptal soukromně, ne v rádiu, jestli hodlá kandidovat do Europarlamentu. On řekl, že ne. Ano, já jsem u toho byla. Tak. A teď si představte, že mi nějaký, já nechci být pejorativní, človíček napsal. No ale já jsem si poslechl ze záznamu ty pořady s panem Volným a on tam nic neříkal. On tam neříkal, že nebude kandidovat. No, některé věci se skutečně neříkají. Já teda tomu človíčkovi, co tohle napsal, tak mu vzkazuju. Vážený pane, já jsem někdy pronásil, že mi to pan Volný řekl v pořadu přímo do vysílání. A nebo jsem řekl, on mi to řekl. To je rozdíl. On mi to řekl soukromně. A Soňa u toho byla. Protože je pravda, že v rádiu se jede podle nějakého programu a většinou se drží ta lejna a potom pořadu, kdy skončí a v podstatě lidé se do lesy sednou a ještě si povídají, tak se proberou i některé jiné věci, které se nestačily probrat. Nestačily, ale které nepatří na veřejnost. No dobře, a tak jako i by se to mohlo klidně tato záležitost probrat, ale nemluvil se o tom rádiu. Ne. Myslím, že to není ale podstatné. Ne, podstatné je to, jak si uvažují některé lidi, jo? A neumějí poslouchat, co člověk řekne. Když člověk řekne, on mi to řekl, to je rozdíl, než kdyby to bylo v rádiu, tak řekl, on to řekl v rádiu. To je rozdíl. Jenomže to tyhle ti človíčkové nechápou. Nicméně, viděl jsem opis dopisu, který zaslal pan Volný v předsednictvu SPD do Prahy s tím, že jeho mateřská organizace ho nominovala na čelné místo kandidátky do Europarlamentu. V případě tam bylo uvedeno, že na volebním lídrem kandidátky SPD bude všeobecně známá a charismatická osobnost, pak požadují v rámci svých volebních úspěchů číslo 2. V Severomoravském kraji samozřejmě číslo 2. A protože SPD má ve svých stanovách, že evropskou kandidátku na návrhy krajských organizací sestavuje jako v každé straně. Já jsem se na to ptal KSČM, ptal jsem se na to, jak je to v ČSSD. Na návrhy krajských organizací to sestavují předsednictva stran a jejich právo, a SPD má stejné stanovy jako ostatní politické strany, ať je to TOPka, ať je to KSČM, těch jsem se ptal taky, ať je to ANO. Tak když se tam pan Volný neobjevoval a bylo mu řečeno, že tam asi na té jedničce a dvojce nebude, tu máš čertek kropáč. Najednou se začalo objevovat a kdo to dal na veřejnost? Kdo první napsal, že bude kandidovat proti Okamurovi? Byl to Tomio Okamura? Ale pak, byl to pan Volný, který se s tím pochlubil na Facebooku, jsme to četli. To bylo vydírání. Ona je to taková mozaika, která se dá potom naskládat. Tak přesně, aby to pasovalo. Ale bohužel my vidíme třeba kolikrát fragmenty a člověk se v tom nemůže okamžitě tak orientovat, protože nezná některé velice důležité momenty nebo důležité události, ale posléze si myslím, že si to všichni dokážou spočítat. Jinak, vážení,
Já to teď nebudu hledat, ale jeden posluchač nebo čtenář na internetu si dal tu práci a napsal všechny funkce pana Volného a my víme, že on o veškeré ty výbory, podvýbory, komise, všechno placené, že o to vehementně usiloval. Tak například on, který, jak nám tady říkal, vyštudoval pedagogickou fakultu, tělocvik a zeměpis, myslím, tak on je místopředsedou podvýboru pro farmaceutiku a lékařské zařízení nějaké takové. Přístroje a tak dále. A další a další. Takže on, když se to sečte, tak i když mají ti poslanci základní plat asi 80 tisíc, tak panu Volnému to udělalo dvakrát tolik právě proto, že se hlásil vehementně o všechny tyhle funkce. Když to odhadnu jen tak lehce, tak tam byly dva výbory a skutečně velmi mnoho podvýborů. Já počítám tak asi kolem 10, že to vycházelo na číslo 10, kdy se spočítali podvýbory a výbory. Já nevím, kdybych to našel, tak bychom to přečetli. Ale navíc, než to tady najdu, teď se mi to tady nedaří, nebudu to hledat, tak máme informaci od našich posluchačů, že pan Volný už sbíral podpisy. Ale hlavně, podívejte se, on oznámil na Facebooku, že bude kandidovat proti Tomio Okamurovi. První, on na Facebooku oznámil, že vystupuje z SPD a z poslaneckého klubu SPD, ale podle vyjádření místopředsedy hnutí SPD pana Fialy Radima, ano, tak žádnou oficiální zprávu pan Volný na vedení SPD neposlal. Ani pan Marian Bojko. Tak co to je za lidi? Ale když je tak čestný, proč si nechává mandát? Že prej ho zvodili, poslanecký mandát, mě zvolili lidé. Vždyť je to směšné. Kdo znal Lubomíra Volného? Kdo by volil Lubomíra Volného, kdyby byl za nějaké jiné uskupení? Ale oni tam byli dokonce i nějaké stížnosti proti jeho chování. Ano, byla tam dokonce petice v Moravskoslezském kraji. A to už bylo v roce 2017. 2017, ano. Kde si ti lidé stěžovali na ty jejich specifické stanovy při přijímání členů. Tam totiž se přijímali pouze ti lidi, velmi omezený počet nových členů SPD, a bylo jich tam 19 900, kteří bezpodmínečně leštili kliky panu Volnému. To znamená, byli to, si tam brali jenom svoje, aby mohl. Bral si tam lidi, kteří byli loajální vůči němu, panu Volnému. A byli v opozici vůči pražskému vedení. Ale hlavně si stěžovali ti lidé, které tam nevzal, že se choval jako diktátor. Doslova se tam psalo jako diktátor. A právě proto byly porušeny stanovy, protože nic takového, speciální stanovy, jaký tam si tam on dělal, aby tam mohl opravdu selektovat lidi, tam nebylo. Ustanovila se nová organizace a dneska jsem četl informaci, že už se tam hlásí dalších 1700 lidí do té nové. A dostal jsem e-mail, kde si jeden tento člověk, který nám píše a posluchač náš, tak říká, tak teď se snad po 2,5 letech za pana Volného stanu členem SPD. Takže prosím vás, toto bylo jenom vydírání a jenom se jednalo o peníze. O peníze v Evropském parlamentu, protože se tam chtěl vehementně dostat kvůli penězům. On má totiž dluhy. To nemám ověřený, ale nemám důvod Tomiovi nevěřit. Tomiovi a lidem, kteří to píší. A ještě, co mě Vladimíra velmi tak udivilo, neudivilo, ale zarazilo, jakým způsobem
odchází pan Volný. Slovník. To je úplně stejné, stejný používá slovník jako mainstreamové strany. Přesně, kdy mluví o xenofobii, o nacionalismu, že jsou tam náckové a tak podobně a tak dále. Jsou to slova, která všichni známe. Ale pamatuješ, jaká slova úplně stejně používal stejná pan Černoch? Retorika. V Úsvitu? Ano, to je pravda. To je to též. Teď to je naprosto stejný scénář. Ano, ten také mluvil. Ten také o náckovství. Ano, přesně tak. To je naprosto stejný scénář. O xenofobii. Xenofobii tady taky. O rasismu. No. Dokonce, když jsme u toho Černocha, tak přesně od něj zazněla tady ta slova. Ale potom, aby si u lidí vylepšil své renomé, tak jezdil do Rakouska a tak dále. A tam zjišťoval v těch různých táborech, kde byli drženi migranti, jaká je tam situace. A náhle se otočil o 180 stupňů. Takže to jsou opravdu lidi korouhvičky, kteří nedrží slovo, nevědí, co je to čest a budou vždycky říkat účelově to, co se jim zrovna hodí. Je to tak. A jestliže pan Volný je tak čestný člověk, tak proč si nezdá mandátu? Ostatně hnutí SPD ho vyzvalo, že byl zvolen do poslanecké sněmovny za SPD, nikoliv za Lubomíra Volného. Za SPD. A jestliže odchází, tak by se měl zákonitě vzdát mandátu. Bohužel naše legislativa to nedovoluje a je to chyba, že se nepřijal příslušný zákon. A myslím, že žádný poslanec, který odešel z nějaké strany, tak se nevzdal nikdy mandátu. Nikdy. Ono totiž ti lidé peníze. Jsou tam skutečně kvůli penězům. No, oni si ve svém životě reálném, ne na tom obláčku poslanecké sněmovny, ty peníze nedokáží vydělat. Ale pan Volný má dva domy, to zase mi přišlo teďka. No, ale také dluhy. Kde má ty cikány a vybírá vysoký nájemný, když SPD, a to je podle mého názoru chyba SPD. Byla to chyba, určitě nedůslednost. A nedůslednost, že takovýho člověka si mezi sebe vůbec vzala. Protože já, když jsem se to dozvěděl, tak já jsem nechtěl škodit SPD. Ale my jsme o tom tady mluvili. Už jsme o tom mluvili. Byl jsem znechucen, protože to SPD to odsuzuje a má takového člena ve svých řadách. Takže dobře, že pan Volný odešel. A co si myslíte, že udělá? Jak to dopadne? Kdo pak dneska v médiích slyší jméno Marek Černoch? A další z Úsvitu. Nikdo. Tak dopadnou i tihleti lidé. Ale SPD bude fungovat dál, protože to je jediná strana, která se pere za lidi, za tenhle ten stát. Je to tak. Psi štěkají, ale karavana jde dál. A co se ní říkáš té paní Šlechtové, jak ona, když se dozvěděla, že není na... Myslíš pana Šlechtu? Pana Šlechtu, ano. Karel Šlechtová. No já nevím, jaký máme říkat, abychom byli dostatečně genderově na úrovni... No tak ona, když se dozvěděla, že není, tak štěká taky. To je hrozný, jo. No a pana Klause chtějí zase mladšího vyhodit, že jo. Já ještě k té paní Šlechtové řeknu tolik, ona vůbec se proflákla na okruhu v Brně, kdy na závodech přišla za panem Rossim, velice známým motocyklovým závodníkem, těsně před startem, a ty tam mu začala překážet u motorky těsně před zahájením závodu, a když teda jako jí nevěnovali pozornost, víte, kdo jsem já, tak Rossi tím Rossi poslal někam. No, protože ona se chtěla vyfotit s Rossim, jak sedí na jeho motorce, a ono to bylo těsně před startem, taky vyhodil. Ona vůbec má takové podivné chování. Vem si toho jejího pejska, kterého si odloží na věnec. A čůrá na věnec. No. Na pětním místě. Co teda si říct o paní Šlechtové? No, to jasný, že je to kariéristka, která je zneuznaná, frustrovaná. Podívejme se, o co jim jde. O prachy. O nic jiného. A tady, když jsme u těch evropských voleb, tady problém v SPD s panem Volným a s panem Bojko
Marián Bojko, já ho neznám vůbec, ani nevím, jak vypadá, nevím, kdo to je, nikdy jsem se o něm předtím nedoslechl. Zatím... Není to poslanec, který by byl vidět nějakým vůbec způsobem. Takže ještě tam psali, že se zatím další strojice poslanců z Moravskoslezského kraje paní Nevludová nevyjádřila. Takže uvidíme, jestli bude držet basu paní Nevludová a taky vystoupí, aby šla do politického předdůchodu, protože ti lidé, když vystoupili ze SPD, tak už nemají šanci být zvoleni. A nebo jestli dostane rozum paní Nevludová a vrátí se s omluvou zpátky do normálního života, života z té strany. Takže takhle. Nemám věšteckou kouli, abych řekla, jak se dopadne, ale doufám, že máš věštecký ty zdravý rozum zvítězí. Předpovědi ti hodně vycházejí, to je pravda, protože ty předvídáš kolikrát věci, kde se úplně zarazím a říkám si doprčit, ty jsi to říkala. No, vidíš. Takže já se vůbec... Já ti děkuji, že to říkáš. Já budu muset dávat 30. dubna veliký pozor. No, to jsou ty čarodějnice. No, myslím, mě ulítla. Každopádně, prosím vás, po přestávce, kterou si taky dáme, tak budete moct psát SMSky. Ano, my jsme to vlastně ještě neanoncovali, že bude interakční pořad. Takže můžete volat. Určitě budeme velice rádi za vaše postřehy, třeba z vašich krajů a podobně, nejenom co se týká evropských voleb. Přesně takhle. Takže můžete psát SMSky už teď a s dotazy nebo s připomínkami a nebo volat po přestávce ve 4:15 na telefon 731 720 756. Známý to telefon studia Beta, který je uveden i na našich stránkách. Takže to... Ale ne každý se poslouchá naše rádio z PCčka. Mnozí jsou to třeba z internetového rádia anebo z telefonu. Takže a tam potom tam to není uvedené, takže prosím tě, přečti to ještě jednou. Ještě jednou 731 720 756. Tak a když už jsme načili to tvoje věštění. My jsme se tady dohadovali s Jirkou Kobzou, když jsme seděli dole, prognozovali, Jirka prognozoval, teda poslanec Jiří Kobza, že by si přál, že by mohli jsme, že oni by mohli, tedy SPD, dostat dva mandáty. Já jsem říkal, no kdyby se dostali dva mandáty do Europarlamentu, tak by to bylo fantastické. Jak si myslíš ty, že mají šanci? No to jsme záleží se dostali, na vás, na posluchačích. Dostali jsme se k tématu, který je tak ještě velmi důležitý a o kterém jsme nemluvili. Tak. To znamená, že máme 21 poslanců, pokud se to propočítá, je potřeba, aby dostalo SPD na dva poslance 10%, což si myslím, že je reálné, když budeme vycházet z voleb, které byly předtím a třeba do parlamentu Europa, to byl... Europa, dobře, teďka mluvím o našem parlamentu, kolik dostalo SPD hlasů. A už od toho můžeme odvodit, že těch 10% je docela reálných. A já bych to samozřejmě SPD velice přála, protože jednalo by se o posílení právě těch euroskeptických stran, toho uskupení, které by mohlo tu blokační třetinu dát dohromady. Tak teď jsme ještě neřekli, proč SPD usiluje o ty volby. To jim vyčítají lidi hodně na Facebooku. Tak oni chtějí vystoupit z Evropské unie a najednou sám vehementně cpou lidi do Evropského parlamentu. Vážení, kdo sledujete politickou situaci, tak víte, že Tomio Okamura podal 17krát návrh zákona, ústavního zákona na přijetí zákona o obecném referendu. My ho máme v naší ústavě od 1.1.93 a do dnešního dne nebyl proveden ten prováděcí sněmovní zákon nebo ústavní zákon.
a nikdy mu to ani neprojde do prvního čtení. Je to snad největší ostuda vůbec. Je to největší, přesně tak. A navíc se nedávno vyjádřil jeden ze senátorů STANu, že mají 18 členů a další jsou tam, a že těch lidí v Senátu, kteří by podporovali přijetí ústavního zákona, je takové minimum, že ústavní zákon o přijetí obecného referenda, které by povolovalo i korigovat mezinárodní smlouvy, nikdy Senátem neprojde. A jsme tady u toho. Jsme u toho, že referendum je největší postrach nedemokratů. To za prvé, ale za druhé, jsme u problému, u jádra pudla. Jak tedy bojovat proti té rozrůstající se, fašizující se moci Evropské unie, která už si přestala hrát na jakoukoliv demokratickou instituci a už nám třeba, co se týče těch kontrol toho masa, tak nám nedoporučovala, ale vyloženě ostře nařizovala, diktovala. Co fašizující? Tady máme korporátní fašismus. To ten už tady je. A jak se toho zbavit? Uvědomte si, že pokud se to nedá udělat ústavní českou cestou, tedy buď ústavní většinou poslanců a senátorů, ano, anebo referendem. Což musí být více jak 120 ano, poslanců. Ano, ústavní většina je 120 poslanců, ano. A musí být i nevím, asi 43 nebo 50 senátorů. Ústavní většina zkrátka. No. Proč to nejde? Jak bojovat proti té moci Evropské unie, která se bude ten tlak zvyšovat? No tím, že se jí začne zatipávat tipec už při těch návrzích některých zákonů. Tady ona si dá Evropská komise zákon, Evropský parlament jako šašci to zvednou, tu ruku, a oni si tady diktují všechno, co chtějí. No a právě proto je nutné, aby se tam ty protiunijní vlastenecké strany dostaly. To není nic proti tomu, no když vy chcete vystoupit z Evropské unie, tak proč tam tedy lezete? To píšou jenom hlupáci tohleto. Samozřejmě je potřeba Evropský parlament provětrat, a to řádně, aby ti poskokové a ti eurohujeři, to jsou psychopati, s kterými se řídí Evropa do zkázy, tak tam je potřeba jim aspoň to zabloknout. A oni, tady ti poskoci, když nemají takovou, jak bych to řekla, podporu velkou, tak se přece jenom zbrzdí. Protože to jsou lidé, kterým roste chuť snad v tom dělat co nejvíc blbostí a nesmyslů. To jsou lidé, kteří vůbec v praxi nemají žádné zkušenosti. Jsou to hlupáci, kteří od stolu rozhodují o tom, jestli banány budou zakřivené nebo nezakřivené, nebo okurky, jaký budou mít tvar, naprostý šílenosti. A za to jsou velmi dobře placení a hlavně i podpláceni za tyto nesmysly, za LGBT prosazování. To jdou na ruku akorát těm zvrhlíkům, kteří je platí. A tady budu opět mluvit o Séreši a vůbec o bankstrech, kteří tohleto podporují. Ale ještě je tady jedna velice důležitá věc, o které jsme nemluvili. Jak volit? Koho volit? Kdo tam bude? Na těch lístkách bude spousta stran, spousta uskupení hnutí. A koho tedy si vybrat? Já to řekl jasně. Je tady jedna jediná strana, která má šanci uspět v eurovolbách. A to je to strašně důležitý. A to je SPD, protože ty ostatní, ty eurohujerské strany, o těch nemluvím, ty vládní strany a demoblok a toto vůbec nemluvím, ale ty mimoparlamentní strany, k tomu se dostaneme po přestávce. Přesně tak, tam bude totiž právě nutná ta 5% hranice, kterou musí překročit. A to si probereme potom. Jenom odeberou hlasy. Ale to je velice důležité toto. Řekneme si. Takže, to po přestávce. Ano, zatím naschle.
Vážení přátelé, vážení posluchači, jsme tady zase zpátky u pořadu, který jsme věnovali volbám do Evropského parlamentu. A já se ptám, ten, kdo nepůjde k volbám, hádejte, komu udělá radost? No, vlastencům, anebo tomuto národu určitě ne, ale udělá radost Serešovi a podobným. A takových názorů, já se s nimi setkávám, je docela dost. Proč bych měl chodit volit do nějakého europarlamentu? Vždyť to stejně nemá cenu. Neházejme flintu do žita a nedělejme radost Serešovi a podobným liberálům, kteří se klepou na to, aby jich tam bylo co nejvíce. My tady máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se. Václav z Plzně. Zdravíme. Ho? Ano, můžete mluvit, jste ve vysílání. No, tak já jsem... Měl jsem jenom chtít. Můžete mluvit. Slyšíme vás, můžete hovořit, jste ve vysílání. Jo, ale mě se tady prostě vůbec od vás nemám odezvu. Je hrozně špatná odezva. Odezva? My vás slyšíme velmi dobře, můžete mluvit. A se slyšet taky. Hlo? Ano, mluvte. No, já to zkusím později, protože tady to nejde vůbec poslouchat. Dobře, tak zavolujte za chviličku. Tak já bych jenom chtěl dodat ještě jednu věc, než jsem u SMSky. Musíme si uvědomit ještě jednu věc. Už jsme o tom hovořili včera s panem Kobzou, že ty strany, které mají 20-30 členů a hlásejí se do europarlamentu, do eurovoleb, tak tam jdou s jedním jediným cílem. Oni vědí, že se tam nedostanou, ale spoléhají na to, že dostanou 1% hlasů a budou mít peníze. O nic jiného jim nejde. Je jim úplně jedno, i když se říkají vlastenecké strany, že roztříští tu opozici, že v podstatě seberou ty nutné hlasy těm, který mají šanci, a oni de facto škodí vlasteneckým stranám tím, že se chtějí dostat právě do toho Evropského parlamentu. Ne, že by tam chtěli dostat. Jsou tam ambiciozní lidi, kteří tam vidí jenom peníze. Ale pak jsou tam i strany, které spoléhají na to 1%, aby dostali od státu peníze, tedy z našich daní. A je jim úplně jedno, že nám všem škodí. Tak ale budou tak moci říct jednoho dne, já jsem kandidoval do Evropského parlamentu, no že jsem se tam nedostal, no holt jsem se tam nedostal, ale co je velmi důležité, odebral hlasy právě těm, kteří mohou, díky tomu, že mají šanci překonat 5%, mohou něco udělat. Tak SMSka, dobrý večer, jak je zabezpečeno, aby někdo nevolil na dvou a více místech? Zdraví Josef T. z Prahy. Velice jednoduše. Stejným způsobem, stejným algoritmem, jakým je to zabezpečeno u všech normálních voleb. Protože všichni mají přeci seznamy v těch okrskových volebních komisích, seznamy voličů, kde si jednotlivé voliče odškrtávají. A stejně jako při parlamentních volbách nebo krajských volbách, tak, nebo hlavně při parlamentních volbách, tak ti, kteří chtějí volit někde jinde, tak si musí vyřídit voličský průkaz, aby se právě zabránilo tomu nevolení na více místech. Ono to není tak, že byste byl zrovna, já nevím, na chalupě, tak jste si říkal, tak já půjdu volit tady to. Musíte mít voličský průkaz právě proto, aby se zabránilo těmto věcem. Takže je to naprosto stejný systém jako u parlamentních voleb. Ta ochrana. Takže vemu ten telefon, jestli to bude slyšet. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Lubor Peštěk z Brna. Zdravím. Já bych chtěl něco říct ohledně toho, co jste spolili včera s panem Kobzou.
Když jste se bavili, byla to jenom taková malá zmínka ohledně těch bezdomovců. Teďka nevím přesně, v jakém kontextu to bylo. Nemůžu si přesně vzpomenout. Nicméně, já jsem se na to vyjádřit, jenom, že jsem se vám nedovolal včera. Tak jenom bych vám k tomu chtěl říct takovou perličku. Vy jste se myslím bavili s tím, že těm bezdomovcům by se měli dávat šance a že to nejsou špatní lidé a tak. Já mám, nebo chtěl bych se s vámi podělit o tu zkušenost, kterou mám tady já v Brně. V Brně existuje agentura, jmenuje se SODAT. A ta zaměstnává lidi, i když jsou na ulici, poskytuje jim práci. Nebudete tomu věřit, ale tady je spousta bezdomovců, kterým já se snažím doopravdy pomoct. Ne, že bych jim dával peníze, ale já za nima jdu a dám jim tady tu adresu a řeknu jim, podívej se, běž tam, hned ještě dneska ti dají práci a vydělá si třeba 900 za den, což není teda málo. Myslíte si doopravdy, že tam jeden jediný bezdomovec šel? Vůbec ani jeden. Já právě to tvrdím, proč třeba takovýmto lidem pomáhat? Pokud nemají snahu, tak jako můžete se snažit, jak chcete, ale nepomůžete jim. Já vám to vysvětlím. Takže jenom bych chtěl znát váš názor na tady tohle a co byste na to řekl? Tak zaprvé v každém sociologickém průzkumu ve všech zemích Evropské unie se uvádí, že jsou 3% lidí, kteří nepracují, nechtějí pracovat a nikdy pracovat nebudou. Pomoc bezdomovcům je jenom pro ty bezdomovce, kteří tu pomoc chtějí. To znamená ti, kteří, jak to děláte vy, když jim dáte tu agenturu, řekněte jim, tady máte tu práci, tak oni si ji vemou. Já jsem na vlastní oči viděl, jak v Praze na metru bezdomovci prodávají svoje časopisy. Oni vydávají časopis, nějaká ta neziskovka, která jim pomáhá, a ti lidé bez domova to prodávají a tak si vydělávají peníze. A téměř na každé stanici toho metra, když to bylo jako ve fóru, tak tam ti bezdomovci stáli. Teď jsem je tam neviděl. Ale dokud tady nebude povinnost pracovat, tak ty bezdomovci budou, protože 3% lidí nikdy nepracovali ani za minulého režimu, kdy ta pracovní povinnost tady zákonná byla. Ale pomáhat těm bezdomovcům tímto způsobem, co děláte vy, jestli to nechtějí, tak těm nepomůže nikdo. Asi tak. No, dneska jste mě opět se mě přesvědčil, že jste normální člověk. Tak děkuju vám moc a budu vás zase poslouchat. Díky. Tak máš tomu něco s tím? No, já mám také přímo konkrétní případ, kdy jsem se setkala s paní, která měla dítě. Nakonec to dítě bylo jí odebráno, vychovávala ho babička s tím, že ona nepracovala. Já jsem jí v té době scháněla nějaké uplatnění ve firmě, která dělala úklid, zajistila jsem jí to tam. A stačilo jenom, aby si tam zavolala a domluvila se s ním a dávala se mi telefonní číslo, všechno. Ale ona neudělala nic. Takže tolik je to ode mě. Prostě jsou lidi, kteří pracovat nebudou nikdy. Nebudou. Je to 30% lidí, kteří nechtějí pracovat. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, ano, slyšíme. Dobrý večer. Můžete hovořit. Prosím vás, jedno takovou věc, když mluvíme o volbách do Evropského parlamentu. Já bych jenom poprosil, abyste si stišil rádio. Které mělo velké šance, že může něco změnit v Evropském parlamentu. Nicméně tím, co se odehrálo, pochybuji o tom, že nějaká národní strana má v tuto chvíli nějakou možnost tam něco změnit, protože samotné vedení tohoto hnutí šlo proti svým vlastním členům, proti svým politikům. A teď je otázka, jak z toho ven. Já jsem vám, tam hrálo rádio, já jsem vám pořádně nerozuměl. Můžete ten začátek zopakovat, prosím? Že hovořili jste ohledně Evropské unie, že bychom měli volit národní strany. Ano, to souhlasím. Byl jsem součástí jedné strany politické, nicméně poté, co vedení této politické strany udělalo, už není možné, aby v tomhle sundálu fungovalo. A teď se ptám, když budeme volit tyhle národní strany, jakým způsobem to můžeme ovlivnit, když stejně vedení si udělá své.
Musíte se podívat do stanov všech stran. Ve všech stranách se do evropských voleb kandidátní listiny sestavují na návrhy, já už jsem o tom hovořil, na návrhy krajských nebo okresních, to je různé, na návrhy těchto organizací, to sestavuje vedení těchto stran. Ano. Takže ano, tam to souhlasím. To je všude ve stanovách. V tomhle jsme postupovali striktně podle stanov, navrhovali jsme vedení, navrhovali jsme kandidáta do Evropského parlamentu. Nicméně odměnou za tohle se bylo, protože se tento kandidát nelíbil předsednictvu, tak pro změnu řádně zvolené vedení krajské skupiny vzali a zrušili licenci tomuto vedení. Protože nepostupovalo podle... Ano, vyškrtli vašeho kandidáta pana Volného z jednoho prostého důvodu. Ano. Protože neprošel potom, když se sestavovala kandidátka, potom, co se dělo v médiích, tak neprošel by v žádné politické straně, aby ho dali na kandidátku. Já se ještě zeptám, kandidát, který je na kandidátce té vaší straně na prvním místě nebo na druhém, vám nevyhovuje? Myslíte si, že tam jsou lidé, kteří nesplňují to, že by zastupovali? Když to řeknu úplně blbě, vadí mi, když mě prošel pan Volný, zajímalo mě, proč třeba na Moravskoslezském kraji, o kterém tady mluvíme, byl pan Volný nahrazen lidma, kteří byli bývalí členové ODS, kteří hned po volbách šli proti programu, proti stanovám hnutí a jsou na kandidaci do Evropského parlamentu v současnosti. Na jakém místě? To je jenom křoví. Druhá věc vám řeknu. Řeknu úplně blbě, můžeme se bavit od nějakého třetího, čtvrtého, pátého místa. No a nemají šanci být zvolení, co si budeme povídat. Řeknu vám to ještě jinak. Víte o tom, že existovala petice, která označovala přijímání nových členů a vedení Moravskoslezského kraje panem Volným za diktátorské metody? Dívejte se, já jsem součástí vlastně byl SPD od prvou počátku, dá se říct. Nikdy jsem se s nějakými diktátorskými praktikami nesetkal. Ano, protože jste byl, byl zřejmě v týmu pana Volného. Já jsem na pana Volného narazil až posledně, nebyl jsem nikdy v týmu pana Volného, nejsem zkušený. Nebo jste byl jeho příznivec. A tam právě byly takovéto snahy, že, takhle prosím vás, já nejsem ani člen SPD, natož abych byl člen vedení SPD, tak já beru jenom to, co získávám z otevřených zdrojů. A protože jsem dostal znění té petice, tak proto o tom hovořím. Každopádně, já jsem tady říkal v první hodině o té posloupnosti, jak to všechno s panem Volným bylo. A byl to on, kdo to rozvířil, a byl to on, kdo chtěl, a já ten dopis jsem četl, že požaduje, pokud bude na prvním místě kandidátky do eurovoleb, veřejně známá významná osobnost, takže požaduje minimálně číslo 2 vzhledem k úspěšnosti předešlých a tak dále a tak dále. A znovu opakuji. Já jsem obsal o nějakým způsobem odporovat, ale budu. Ten dopis nepsal pan Volný. Ten dopis, prosím tebe. Já ho nebudu číst, takhle. Prosím vás, já se tady nebudu dohadovat. Jo? Já říkám, nejsem členem SPD. Já ho znám perfektně, ten dopis, protože jsem se podílel na tom, že jsme obsali a podepisovali. Tak vidíte. Odtud fouká vítr. Tak vy nemůžete vůbec souhlasit s tím, co udělalo SPD, protože jste s panem... Ne, já nemůžu souhlasit s tím, proč jsem mají z SPD vystoupil, rezignoval jsem na SPD z toho důvodu, že nové vedení SPD, které tam bylo dosazeno, je hrubě porušilo veškeré stanovy, veškeré vlastně dopis, tu petici proti panu Volnému, psali lidé, kteří pro SPD nikdy nic dobrého neudělali, kteří se na Facebooku nechávali slyšet se svými rasistickými a fašistickými výroky. Prosím vás, já vás přeruším. Já vás přeruším. Toto, co říkáte, je mainstreamový řeči. Takhle přesně hovořil pan Černoch a jeho svita v Úsvitu.
Já se s váma nebudu dohadovat a nebudeme brát tady často. Já vám věřím, že jste zklamán, že pan Volný odstoupil. Já jsem zklamán, že teda zklamán, jsem přesvědčen o tom, že ta situace nastala, je mi to strašně líto. Nicméně nebudu tady půl hodiny hovořit o Moravskoslezském kraji. Situace je taková, jaká je. Pan Volný rezignoval, ani neměl tolik slušnosti, nezlobte se na mě, aby to napsal vedení, ale oznámil to na svém Facebooku. Pan Bojko totéž. Jsem zvědavý, co udělá paní Nevludová. Ale říkám, nepřísluší mi to. Cože, já jsem to ještě neslyšel. Na základě e-mailu poslanému vedení. Dobře, mějte se moc hezky, nashledanou. Já se opravdu nebudu tady hodit půl hodiny bavit o Moravskoslezském kraji, protože to je pro mě vyřízená záležitost. My tady máme důležitější záležitosti. A nezlobte se na mě. To by byla debata do konce pořadu v podstatě. Je potřeba překročit svůj stín, podívat se na tu kandidátku a říct si, jestli ti lidé jsou natolik dobří a natolik důvěryhodní, jestli jim dám hlas. A v případě pana doktora Davida, neúplatného to člověka, si myslím, že to stojí za to. Tak a ještě jedna věc a už poslední. Oni si nás totiž pletou, ty členové z Moravskoslezského kraje, že my máme něco společného s vedením SPD nebo dokonce s SPD jako takové. My to získáváme jenom z otevřených zdrojů a děláme si z toho názor. Takže to je všechno, dělám si z toho své vlastní dedukce. Ale každopádně situace je taková, jaká je. Těm, kdo se to nelíbí, tak odejdou. Ale už mají dalších 1700 žádostí ten nový Moravskoslezský kraj, nových 1700 žádostí o přijetí do SPD. Takže tak. Teď jsme měli telefon, teď vemu tedy SMSku. Dobrý den, chápu to správně, že lídrem SPD do EU je anticharismatický Ivan David, to se jim zas povedlo, teda Jiří. Pane Jiří, ta vaše ironie je asi není na místě. Já se vás zeptám na dálku takhle akademicky. Vy se osobně znáte s panem doktorem Davidem? Neznáte. On je to člověk, protože v Evropském parlamentu nejsou táboroví řečníci. V Evropském parlamentu nejsou političtí bijci. To jsou úředníci, většinou úředníci, kteří se musí vyznat v legislativě, musí mít perfektní jazykové znalosti a musí být neúplatní. Ideálním představitelem europoslance je pan doktor David. Za prvé perfektní znalost angličtiny, protože dělá po světě přednášky v angličtině, koresponduje, píše knihy v angličtině. Za druhé perfektní znalost a legislativy. A za třetí, je to člověk, který není úplatný. A to musíme mít na mysli. On není táborový řečník. Ale vy si myslíte, že ti táboroví řečníci by měli takové schopnosti, jako má pan David? Ani náhodou. To jsou žvouni. Ale většinou ty odborné znalosti tam chybí. Tak pan doktor David byl ministr zdravotnictví, já se domnívám, že je jeden z nejlepších a je to člověk fundovaný a hlavně je to vlastenec. Určitě znáte první zprávy a to je webová stránka, kterou spravuje. Vydešte. To je ode mě všechno. Můžeš pokračovat telefonem. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. No, dobrý večer, ono mi to nějak tady blbne teda, jo, že i špatně rozumím, slyšíte mě prostě? My vás slyšíme naprosto perfektně. No, tak vidíte, já vás slyším zase hodně špatně a i ty předchozí, co telefonovali, tak taky moc nebylo rozumět. Já nevím, ale my v rádiu vás slyšíme velmi dobře.
No tady... tak to je dobře, že mě slyšíte. Můžete, dobře, můžete ale mluvit. Teda, ten pán, co telefonoval kvůli tomu kvůli tým Moravě, no. SPD a kvůli tomu panu Volnýmu, tak já naopak jsem ráda, že SPD vypadl, protože jim dělal jenom ostudu. Víte, jako obchodník s chudobou, ještě zadlužený, a to, kde úplně každému normálnímu člověku jasný, že se chtěl dostat do Evropského parlamentu jenom kvůli prachám. Ano, jo. Přesně tak. Pro nic jiného. No, a jinak já teda, tak abych to nějak ukončila, tak já jsem si kvůli volbám do Evropského parlamentu nechám dělat nový občanský průkaz, že se měním jako bydliště, protože žiju na venkově, u toho i Čína, že jo, ale mám furt trvalý bydliště v Praze a už mě unavuje jako žádat o ten voličský průkaz a tak už... Prostě se přihlásím sem a půjdu volit a samozřejmě, že budu volit pana Davida. Já taky. Jo, protože u mě navíc vítězí nejenom to, že on je trošku takový, jakoby, že se tváří zabručeně, ale je to kapacita. Kapacita, který ví, který to má v sobě srovnaný. Je to navíc psychiatr. Ano. A já jsem navíc taky na psychiatrii pracovala, takže já psychiatry podporuju. Takže ale hlavně paní Jitko, Ivan David je naprosto zásadový člověk. Vím o tom, že když byl ministrem zdravotnictví, takže mu nabízeli všelijaké benefity a já nevím, co ještě ne přímo úplatky, ale takovéhle různé ty protislužby. A on je vždycky vyhodil. Je to člověk, který je naprosto neúplatný. A v tom Evropském parlamentu jsou takovýto lidé velice potřební právě proto, že oni je uplácejí tím, že tam udělají nějaký zbytečný podvýbor, podvýbor, dají mu o 50 tisíc euro víc a ten člověk potom hlasuje tak, jak po ní potřebujou. A takový člověk, jako je Ivan David, ten by je poslal někam. Víte kam? No tak on by to asi takhle neřekl, že jo? No jistě, ale elegantně. Asi by odešel a tak no, ale myslím si, že vytrvá, no. Přesně myslím tak. Myslím si, že vytrvá v tom svým přesvědčení a že pro nás tam udělá, co bude moc. Já no. jsem o tom přesvědčený, ano. Protože to podle mě svým způsobem čistý člověk, který jako šíří taky pravdu. A čestnej, no. čestnej. Ano, ano, a to je důležitý. No, ono do toho Evropského parlamentu se dostane tolik, jo, plebele, jo, už to řekla takhle. Po skoku. Tak, uvidíme, jak to dopadne, no. No, já tedy, pane Kapále, já zrovna tak jako by jsem poprvé do toho, do Evropského parlamentu půjdu volit. Jo. Já taky. Já myslím, že asi no. spousta z nás. Ano. No, taky jsem, zaprvé jsem nechtěla do Evropské unie a za druhý, jako ty lidi, co tam teda kandidovali, tak to mě vůbec nevyhovalo. Děkuji vám moc, že jste mi zvedli telefon, mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou. A já bych ještě řekla, že pan doktor David se teda rozhodně nedral o to místo, aby byl teda jedničkou, na rozdíl od jiných kandidátů, a třeba konkrétně pana Volného, který si tady dával ultimáta, buď to teda jednička nebo dvojka, jako kde to jsme. Včera si tady měl pana Kobzu, který byl... Na, přímo na začátcích, na vzniku SPD. Ne, on byl dokonce při vzniku Úsvitu. On byl dokonce, má číslo 11, jak tam říkal. A je to člověk, který má v sobě pokoru. Myslíte si, že by to nebyl dobrý kandidát do europarlamentu? Určitě ano. Ale přesto on v sobě tu pokoru má. Ví, že to, co dělá, je potřeba pro SPD. A ty ambice dostat se do Evropského parlamentu tady prostě nejsou. Tady jemu jde o věc a to je
to gro toho problému všech tady těch, kteří se derou silou mocí, aby se stali jedničkou nebo dvojkou na kandidáce. A získali ty prachy. A samozřejmě. Přesně tak. Jinak Jirka Kobza ví moc dobře, že by byl v podstatě díky jazykové vybavenosti diplomatickým zkušenostem. A velmi je oblíbený. A byl by velmi dobrým evropským poslancem, ale poslanecká sněmovna, SPD v poslanecké sněmovně by se bez jeho služeb v Radě Evropy v podstatě neobejde. Jedinečných znalostí. A on proto opravdu on tam bojuje proti té vlně migrace. A protože tam byl 15 nebo 16 let v těch státech, zná arabsky, jako málo kdo, a nejenom číst, teda mluvit, ale i číst, a zná Korán, tak v té Radě Evropě, v tom proti nebo migračním výboru, nebo výbor pro migraci, tak tam je pro Českou republiku nepostradatelné, a on to ví, tak se tam nikam nehrne. Ale hrnou se tam lidi, kteří by tam, co by tam rozhodovali. Mnozí lidi o tom nemají ani ponětí. To je právě ono. Tak teď jemu SMS-ku. Ano. Dobrý večer, paní Soně a panu Kapalovi. Doufám, že Volný dopadne stejně jako bývalý předseda regionální organizace Kraje Vysočina Martin Klank, kterého pan Okamura vytáhl do poslanecké sněmovny a on se pak v Úsvitu přidal k pučistům. Ale Úsvit ve volbách totálně propadl, tak v příštích kandidoval za realisty, ale ani oni neuspěli. Myslím, že Lang své zrady hořce lituje. Zde je vidět, oč těmto kariéristům jde. Spojí se třeba s ďáblem, ale přecení své síly a význam. Píše Olga Králová z Dobronína. Ano. Pokud nejde o princip, jde o účelové chování, tito lidé většinou pohoří. Tady je otázka, zajímalo by mě, jak by se zachoval Okamura ke spolupráci s dělnickou stranou sociální spravedlnosti, kdyby se dostal do Evropského parlamentu. Já nejsem Okamura, ale protože mají téměř shodný program, tak v Evropském parlamentu, kdyby se tam Tomáš Vanda zostal jako líder, tak jsem přesvědčen o tom, že by s ním určitě ty zástupci spolupracovali, i když oni jsou v podobné, ale jiné frakci, protože která má stejné cíle, ale jsou tam jiné strany, jiné partaje a jiní lidé, ale už teď spolupracují ti, co jsou v té Evropě, takže já bych v tom asi problém neviděl, ale znova říkám, já nejsem Okamura. Já si myslím, že by nebyl ani problém v parlamentu. Taky si myslím, že ne. Takže další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu je Vladimír ze Zápřeha. Dobrý večer. Pane Kapal, strašně vám děkuju za vaše pořady. Nedám na vás dopustit. A protože vidím, co se děje, tak třeba na internetu teďka čtu, že poslanec Volný oznámil odchod z SPD. Máte v řadách neonacisty, rasisty, napsal, pak je tam z SPD, se rozhodli odejít i další, Martin Bojko a poslankyně Ivana Nevulová, nebo nějak tak. Nevulová, taky no, odešla, chtěl jsem říct všem SPDákům jednu věc. Víte, ono to SPD, to nejsou jenom členové. Víte, kolik nás je lidí, kteří jsme nikdy nebyli v žádné straně a nikdy nebudem, ale jsme obyčejní lidi. Ano. A pro nás SPD je to jediný, co máme. A ne, že nějací funkcionáři a nějaký s odpuštěním pokálenej, Volnej a ostatní, že budou zrovna před volbama dělat to, co dělajou. Já, který nejsou člen, ani nechci být, ale cítím z pana Okamury, cítím pravdu a cítím pořádek, který já chci. To znamená, že my ve volném čase přeposíláme všecko to svinstvo, aby se dostalo mezi lidi, ať jsme v práci, kdekoliv, snažíme se furt vysvětlovat lidem, že ano, že to je neštěstí pro náš národ, tak jak ostatní strany, snažíme se jim otevírat oči. A dělám to a děláme to už teda hodně dlouho a dělat to budeme dokážet, teda snad nám, já nevím, jestli nás nepověsí, jo, nevím, jak to bude dál. Ale chtěl jsem říct teda opravdu všem těm zatvrzelým SPDákům, kteří teďka vystrkují nějak ty rušky,
ať si utřelo hubu. Opravdu, ať si utřelo hubu a ať se sami nad sebou zamyslí. Jo. Protože říkám, SPD není jenom těch 10 000 členů, nebo kolik jich je. Vík pro Boha, i pan Okamura říkal, že 500 000 lidí volilo SPD. A ten, kdo je z lidí, z normálních lidí rozhodnutý, volil je, tak je bude volit znovu, protože ta žumpa, co tady je, tady nikdo jiný není. Zdravím vás všecky, jsem na vás hrdej, na všecky, na pana Okamuru a na všecky lidi, kteří pro nás stále dělají to, co dělají. Děkuji vám za všechno. Vám taky děkujem. Ano, děkujeme také moc krát. Tak máš k tomu něco? Pán uhodil hřebíček na hlavičku, protože skutečně nejenom i ti členové, samozřejmě to je spousta práce, mravenčí práce za těmi lidmi a i ostatními, kteří fandí a přesvědčují takový ty, co ještě neprozřeli, co si říkají Babiško, Andrejko a tak dále, ať se podívá, kdo za ním stojí, co je to za lidi, co dělají. To není žádný přínos, to jsou prostě, Andrej Babiš bude slibovat, co, jak se zrovna mu bude hodit, je to oligarcha, tak co bychom mohli chtít od oligarchy. Takže my tady máme telefonní hovor, já předávám slovo. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele, dobrý večer, paní Soňo. Dobrý večer. Václav, teď jsem se dval, teď slyším normálně. Výborně. Tak to bylo asi nikdy na trase. Ono se zase to... Furt tam mám nějakou změnu, ale takhle. Já budu pokračovat. Já jsem poslouchal Alternativu a VK a samozřejmě ten tam nakydal tolik hnoje na pana Okamurou a prostě prohlásil ho, celou tu stranu prohlásil za antidemokratickou. No prostě poblili je úplně. Ano. No musel jsem odejít. Je to typické před volbami. Ano, jako vždycky. Jako vždycky, máte pravdu. Z toho plyne jediný fakt, pane Václave. Ano, já vám děkuji ještě za odpověď, tenkrát jsem psal na to věká už jednou. Ano. Vám. Jak já to jenom ještě řeknu tady, aspoň z toho jeho konání vidíme, koho chleba jí a koho píseň zpívá. To znamená, že on je nasazený na to, aby vždycky před volbami nakydal na SPD co nejvíc špíny. On tady kvůli tomu tady je za to placený a on to dělá. A jenom lidi, když si vemte jenom ten nesmysl, co řekl nebo napsal, že ta blokační třetina v Evropském parlamentu je výmysl Okamury. A přitom to máte v evropské legislativě. Ano, ale to teďka hrozně rozjeli, ale základní pravdou je, podívejte se, já jsem nechtěl volit do Senátu, ale když tam nevolíme my, tak tam rodiny příslušníci dosadí kohokoliv. Ano. Jo, to je prostě, volby byly těžce vybojovan a proto se musí volit. A jestli někdo, ten, kdo říká, že se volit nemusí, že je to blbost, tak je absolutně proti rozumu a proti lidem. Ano, proti zájmům národa. Ano, ano, je to tak. Děkuju. My taky děkujeme. Já myslím, že je to morální povinnost každého z nás a hlavně je to právo, které bylo vybojováno. A naše generace přišla k hotovému, ale naši předkové museli o toto právo tvrdě bojovat. Věděli proč. Víte, já vám to řeknu asi takhle. Já jsem zásadně proti Evropské unii a když byl v roce 2003 to masírování lidí, tak já jsem dělal spolu s Karlem Jankem. Jsme dělali, pořádali akce, kde jsme vysvětlovali, co nám Evropská unie veme a co nám dá. Ty negace převažovaly a to jsme zdaleka ještě netušili, že to bude takhle hrůzné, například zničení Evropy migrací tou muslimskou, a což je řízené a za velké podpory Evropské unie, Evropské komise a vůbec představitelů Evropské unie. A proto jsem do těch evropských voleb nevolil, protože jsem neměl koho. Kdyby tam byl jedna jediná strana, která by se stavila reálně, tak bych ji volil.
ale i když byl pan, já jsem nemusel Václava Klause, jediné, co jsem na něm uznával, byl jeho euroskepticismus, ale na druhou stranu ODS, a vidíme to dneska nakonec, tak to jsou eurohujeři jak vyšitý. Tak nebylo možnost. A podívejte se Senát. Já jsem byl od samého začátku proti Senátu jako o zbytečné instituci, která bude stát spoustu milionů, miliardy. A v podstatě bude na nic. Odložiště politiků a jakýsi řeči o pojistce demokracie, když by padla vláda a takový. Kolikrát už od toho vzniku Senátu padla vláda a kdy vládnul senátor, předseda Senátu? Ani jednou, že se ustanovila úřednická vláda, prezident ustanovil. Už pokolikáté. Ale přesto bylo v poslední době, v posledních volbách senátních důležité do toho Senátu jít volit. A lidi nešli. A podívejte se, jak to tady pán říkal. Kdo se tam dostal za lidi? Dneska ten Senát má v ústavních zákonech takovou moc, že i kdyby sněmovna byla zlatá, tak tím senátem, který tam jsou gauneři, jinak se to nedá říct, tak neprojde vůbec nic. Podívejte se, předseda senátu, pan Kubera, a Teplice, to jsou arabské město. Za jeho primátorování to všechno bylo. Takže to byla ta chyba, že lidé nesouhlasí s Evropskou unií, nejdou k volbám. A tak je tam lenost. Senátem nesouhlasí, tak nejdou k volbám. A toho využívají ty hajzlové. Toho, že lidi nejdou k volbám. Toho, že nevolej ty, kteří by za ně bojovali. A dostanou se tam ti, kteří je tady utápějí. Nemá smysl teď, jak říkal Okamura, nemá se ani smysl pokoušet o protlačení v sněmovně obecného zákona o referendu, když veřejně vydal prohlášení Senát, nějaký ten klub, SEN se jmenuje, že Senátem žádný zákon o referendum zkrátka neprojde. A víte proč? Protože ti hajzlové se bojejí referenda jak čert kříže. Představte si, že by najednou ty lidi nechtěli, abychom tady měli, abychom byli v NATO, aby při jakémkoliv konfliktu naši vojáci umírali za nějaký Američany někde v Afganistánu. A to všechno by se dalo v referendu. A to by se dalo zajistit. Proto se ho bojejí. A lidi, když nejdou volit do Senátu, protože ho nechtějí, tak jim nahrávají. Protože nepůjdou volit, když by nechtěli jít volit do Europarlamentu, nahrávají těm Junckerům, Merkelovým, Macronům, Mogherinové a podobným hajzlům, kteří tady nutějí a dávají nám sankce 250 tisíc euro za nepřijatého migranta. A která si zapláče kvůli tomu, že Švédsko je už tak zaplněné migranty, že už nemůže přijímat další, tak roní krokodýlí slzy. Ona od stolu, kde se má teda secakramensky dobře a rozhoduje o tady těch věcech ženská, která by tam vůbec neměla co dělat. Naprosto naivní a neschopný jedinec je Mogheriniová. A navíc ve Švédsku stoupla kriminalita po tom, co tam se nacpalo. No ale jí někdo nehodní, rozumíš? Co tam nacpali ty migranty, je jich tam hodně, o 1600%. Sám švédský prezident si požádá lidi o pomoc. Tak já zase musím zmínit Jirku Kobzu, který vysvětluje těm úředníkům tam, o čem vlastně třeba ten islám je. Vůbec to neznají, nevědí vůbec, jsou naprosto naivní. No on tam právě říkal, když tam přišel, že ti v té Radě Evropy, jak on tam působí, takže vůbec nevěděli, co to islám je. Oni neznali vůbec šaria, oni vůbec nevěděli o ničem. Oni žijou v bublině. Oni žijou v tom, že budou integrovat ty tak, migranty. A Jirka Kobza jim říká, jak chcete integrovat někoho, kdo se integrovat nechce. Naopak, oni chtějí, abychom se integrovali k ním. Tak, dobrý večer, slyšíme se? No, slyšíme se? Halo, dobrý den. Můžete hovořit? Dobrý den. Já vás poslouchám přes mobil a nevím, jestli tam nebudu mít ozvěnu. My tady ozvěnu nemáme, tak klidně vydržte a hovořte. My vás slyšíme naprosto jasně. Já jsem chtěla jenom říct tady Olga z Českých Budějovic a chtěla jsem říct,
že mnoho, často přemýšlím nad lidma, kteří vysílají pana VK, že nemají vůbec žádný rozpoznání, co jim ten pán tam říká, a že to není jenom o VK, ten je placený, ale taky jsou lidi, kteří mu pomáhají, aby to zlo šířil. Ano, ano, máte pravdu. Máte pravdu. No, vám chci poděkovat za všechno vaše vysílání. Je to naprosto úžasné, co pro tento národ děláte. Děkujeme. Děkujeme moc krát. My to děláme pro lidi, jako jste vy, kteří nás poslouchají. Je úžasný, že naši posluchači mají vytvořené kritické myšlení, že si mohou porovnat různé názory a udělat si ten správný názor, vytvořit si ho, protože mají dost informací, aby byli schopni si ho vytvořit. Já vám děkuju mnohokrát, vy jste přesně to, co já celou tady dobu říkám, je potřeba si vytvářet kritický názor, srovnávat a používat zdravý selský rozum. A děkuju moc krát. Děkujeme taky, nashledanou. Nashledanou. Tak, já se podívám, jestli nemáme nějakou SMSku. Máme tady SMSku. Dobrý večer přeji. Mám pocit, že pan Volný dostal zaplaceno, aby splnil SPD. Jinak si to vysvětlit, splanil asi. Splanil. Neumím, píše Zuzana z Horní Blatné. Paní Zuzano, já nevím. Já říkám, já nejsem členem SPD, já nejsem na to, abych věděl, co se děje ve vedení SPD. Já jenom hovořím s lidmi z SPD, včetně pana Volného, a porovnávám to, co lidi odtamtud mi píšou mailem nebo i volají. A dávám si dohromady jedna a jedna. A když srovnám to, jakým způsobem zničil pan Marek Černoch za pomoci Víta Várty Úsvit a rozkradli ho, tak mě třeba zarazila jedna věc, že například tady se uvádělo v době, kdy SPD bylo rok a půl po volbách, kde uspělo, že by se mělo změnit podmínky vyrovnání peněz SPD při jeho zániku. To prosím napsali ti lidé z Moravskoslezského kraje 19.2.2019. To znamená v době, kdy SPD bylo úplně v pohodě, mělo 22 poslanců a oni už tady píší v tom dopise, že chtějí vědět, jakým způsobem se bude rozdělovat peníze SPD při jeho zániku. Ta stopa peněz, ta tady to vypovídající. Přečtu to doslova. Jsou tam hned, tam chtěli dělat změny stanov, aby měli více rozhodujících práv ti, kteří mají víc poslanců, to znamená, chtěli Moravskoslezský kraj uchopit vedení SPD v podstatě a de facto chtěli úplně eliminovat vedení SPD a Tomia Okamuru, který by jenom podepisoval peníze, ale nerozhodoval by o nich, ale nesl by odpovědnost, a to i osobní. A oni tady píšou, změny článku určujícího rozdělení financí v případě zániku hnutí a dále odstranění práva veta kteréhokoliv jednotlivce, které bude nahrazeno 2/3 souhlasem či vetem celorepublikového předsednictva. Rozumíte, to byl dopis, který chtěl uchopit SPD. Takže já se vůbec nedivím, že to dopadlo tak, jak dopadlo. Šlo jim jenom o peníze, o nic jiného. A vůbec i ten rozkol, oni ukazovali neustále na Prahu, že teda tam nebyl takový úspěch. Praha má daleko jiné složení obyvatel. Ten kraj v podstatě tím, jak je tam sociální složení lidí, tak předurčuje k tomu, že tam bude víc voličů. Jasně, SPD. Samozřejmě. Takže ono rozdělování mezi kraje a tak dále, separování se a mít výhody, nebylo to vůbec, bylo to kách, tak jak se říká. Tak. Telefonovici nevydržel, já vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Takže dobrý večer všem ještě jednou.
Miroslav z Liberecka. Já jsem se chtěl, pane Kapale, na jednu věc. Takzvaní eurovoliči a teďka mi to vypadlo, prostě nepřechodný pobyt. Ano. Jo, jak bude, jakými nástroji, jak se to bude kontrolovat. A kdy například z Německa někdo nepřijel sem volit a svůj přechodný pobyt a zároveň si neodvolil ve své zemi. Jo, protože ty volby budou víceméně ve stejném čase, takže jestli je tam nějaký nástroj a jakým způsobem se to bude kontrolovat, to znamená mezi jednotlivými republikami. Jo? Mám pocit, takhle, že to má být propojený internetově, počítačově, tak, aby se to zabránilo. Já, co jsem se dočetla, tak ten člověk nesmí už nikde jinde volit. Ale jestli je to tak dobře ošetřené, budeme ještě zjišťovat, abychom zjistili jakékoliv možnosti takových nekalých praktik, které by mohly nastat. Přesně co se týká tady těch lidí, kteří mají jenom přechodný pobyt nebo trvalý pobyt, to vám teď momentálně neřeknu, ale určitě budeme zjišťovat, jak je to ošetřené, aby nedocházelo k podvodům. A hlavně, mezi náma řečeno, víte, co já mám největší obavy? Že ty volby, jako všechny poslední volby, budou zmanipulované. Z toho já mám obavy. Že bude zase hackerský útok a budeme se všichni divit. Že budou zmanipulované, ano. Minuta bez elektrického proudu. Ano, ano, přesně tak. Přesně tak. Tam z toho úplně, ještě k té otázce mojí, tam úplně nejjednodušší by bylo volit pouze v místě trvalého bydliště. A bylo by to jenomže to je přesně ono, pane. Oni právě chtěli v tom, proto to udělali, ta Evropská komise, aby tady vznikly tyhle ty zmatky, právě protože se budou zřejmě pokoušet manipulovat volby. To je můj dojem. No, proto já jsem taky o tom mluvila, protože je to takové vytváření určitého chaosu, kdy tedy nevíte, není to přesně řečeno v těch stanovách, co jsem četla, tam prostě bylo jenom to, že ten člověk nesmí už volit nikde jinde, ale jak je to zabezpečené, jak to budou zjišťovat, aby v tom nebyly podvody, to zatím nevíme. Určitě se budeme ještě i v tomhle směru snažit informovat. Taky se to nedovíme, protože žádný to nezveřejní, dali by akorát návod, jak to obejít. Takže tyto informace, jak říkáš, to nezjistíme, protože to jsou tajné informace, že kdyby oni řekli, budeme to dělat takhle, tak by dali návod, jak to obejít. Takže tyhle ty informace se nikdy nedávají dopředu. Jakým způsobem to je elektronicky zabezpečené? Já vím třeba, že Italové, ty už to mají tak jako ošetřené, že budou volit na ambasádě. Tam je to jasné. Ale pokud to budou někteří migranti, kteří mají vlastně trvalý pobyt, dostali azyl a mohou přecházet z jednoho státu do druhého, jak právě tento případ bude ošetřený, to skutečně teď nevím. Ale myslím si, že je to velmi důležitý a zeptám se, budu se snažit získat prostě nějaké informace o tom a jakmile to budeme vědět, tak vám řekneme. Dobře, fajn, děkuji. Děkujeme taky moc krát. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, to je, ještě tady mám jednu SMSku a to bude poslední, že už přetahujeme. Dobrý večer, vám do studia i všem posluchačům. Mám dotaz, pane Kapal, nechcete pozvat jako hosta toho pána, co jste měli živě tento týden ve Štětí? Nepamatuju si jeho jméno. Posluchač Michal z Moravy. Pan profesor Zdeněk Staněk, je to slovenský profesor, přednáší na několika univerzitách na Slovensku, České republice i v zahraničí. A jsme domluveni, že 9. dubna by vystoupil, já pro něj pojedu a od 19 hodin 9. dubna by vystoupil tady ve studiu Beta, že bych si s ním tady popovídal přímo ve studiu. Takže by ten dialog, který byste tady, nebo možná spíš monolog, byl nepřerušovaný, byl by v perfektní kvalitě, aspoň doufám, a měli byste z toho daleko větší požitek, než když se dělá přenos, kde skutečně může někdy ten Skype tam zazlobit a pak je to teda přerušované. Tak, já si myslím, ještě tady jenom jeden telefon vemu, takže, ale opravdu poslední. Dobře. Takže dobrý večer.
Dobrý večer, tady paní Irena, tady je Severní Morava, která dožene ty hlasy, když ten Volný je zrádce. Budeme volit Davida a je. Dobře, děkujeme. To říkám. Já vás pozdravuji, Irena, pana Kapala, paní Zikmundovou. Aha. Takže si z toho nic nedělejme, doženeme to, více hlasu bude volit do EU, SPD, takže výborně. Pan Volný může si dát odchod a je, že jo? Ano, přesně tak. Tak zatím dobrou noc. Tak to byl příjemný telefonát nakonec. My dnešní pořad pomalinku končíme. Vážení posluchači, děkujeme vám za pozornost a ještě na konci vás chci pozvat nejenom na bleskové zprávy, ale už na jednu anoncovaný pořad právě k 80. výročí okupace německými nacistickými vojsky. Tak to je ode mě všechno. Přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a vůbec celý víkend. Užijte si to, odpočiňte si a v neděli se uslyšíme. Dobrou noc.